Bubble Bobble je hra na hrací automaty. Je to hra na přání od Martina. A já jsem to hrál teda na Commodore 64 a potom až v emulátoru na hracích automatech. Ale je to geniální hra. Nikdy jsem to bohužel nedohrál, protože je to hrozně dlouhá hra. A hrozně těžká. Ale určitě, kdyby to někdo trénoval hodně poctivě a dlouho, tak by to dokázal dohrát. Předpokládám, že tahle ta verze na hrací automaty bude těžší. A dokonce to má nějaký... Ne, to má normální obraz, já mám špatný obraz. A na ten Commodore... Zase tady posouvám něco jiného. Na Commodore 64 je to míň propracovaný samozřejmě, protože to má menší rozlišení. Ale vůbec to nevadí. Ale tohle je teda hezčí. Zachovává si to tu hratelnost a ještě je to lepší. Ale určitě to bude ještě těžší. Samozřejmě, protože je to automat. Tak já jdu na to. Takže život mám za 30 000 a za 100 000. No, to jsem teda zvědavý. Geniální muzika je u toho, která může hrát furt dokola a člověk se z toho nezblázní. A nebo se zblázní a už mu to nevadí, ale... Tak já jsem dráček a musím tady zabublinit všechny nepřátelé a dřív, než se z toho dostanou, tak je prasknout těma bodlinama, co mám na sobě. A nebo je rošlápnout ze zhora. A nebo na těch bublinách můžu skákat. Což je zajímavý, že já je nemůžu prasknout ksichtem. Aspoň myslím, teda to zkusím. No, ksichtem je odstrkávám, ale když je napíchnu na bodlinu, tak oni prasknou. A taky jich musím ideálně prasknout co nejvíc najednou, za to jsou různý body. Tenhle už byl naštvaný, on když je tam poslední, tak se naštve, zčervená a strašně rychle se pohybuje. Tak začátek je samozřejmě jednoduchý, jsem ve druhém, myslím, že je tam 100 levelů. A tam už letí bonusový písmeno. A nějaký kuře. Ne, počkat, asi mám písmeno, nechám je tam ještě bejt. Protože když nazbírám bonus písmena, no to je žrádlo. Tak myslím, že bonusový level nebo něco takového. Život asi nevím, jestli dostanu, možná taky. Je tady strašně moc bonusů. Hele, Dčko, to chci. No, počkat, ono mě to vyděsilo. Nd. To nebude teda bonus. Co končí na nd? Je, já mám nějaký bonus, já mám to. Rychloflus. Je, to je dobrý. Já jsem si žral bonbon a ten mi dal rychlopal. Takže flusám ty bonbony jako blázen. To je dobrý, ale tohle je super. To nesmím ztratit. A když umřu, tak o všechno přijdu. Tak teď musím dávat bacha. Ale nad něčím jsem přemýšlel. Něco jsem tam vymýšlel a už nevím co. Já, tady jsou vajíčka. S těma se můžu svíst. Jo, kolik pohárů. No, žerto. Tak, to už nestihnu. Dobrý. A tyhle ty jsem neměl rád, tady ty duchy, oni hážou takový ořechy, nebo co to je. No, to je přesně ono. To mě dost zabíjelo. Ale ty jsou ještě furt v pohodě, protože pak jsou tam úplně ty nejzlejší nepřátelé, které takový plamínky. Ale ještě dobrý. Kor, když mám tenhle samopal. Musím koukat. Ne, dobrý, odskočil jsem pryč. Zabublit. Hele, bonbon. Teď nevím, jestli si můžu vzít ještě druhý, protože to bude zase něco s bublinama. Nevím, co to je, ale rychlopal mám furt. Tady ještě ty zlí úplně nejsou. Tamhle nahoře nějaký bonus, ten chci. To vypadá bonusově. Nevím. Hele, zase bonbon a zase ten samej. Ten už jsem ale sebral. Kdybych je potřeboval rošlápnout, tak já si ho vemu ještě jednou. Prčic. Ne, ještě není naštvaný, je to dobrý. Tak. Já jsem ještě po té bublině ani nevyskákal nahoru. Tam jsou totiž i levely, kde musím po té bublině vyskákat nahoru, jinak to nejde udělat. A člověk, když to neví, že to jde, tak tam může klidně zakysnout. No.
Jo, já jsem zjišťoval, co... Tady jsou ty fialové plameny. Ty nemám rád. Jsou nebezpečný. No a tady se rychle naštvávají. Já nestihnu rošlápnout, tam jsou už naštvaný. Že by ten nápis byl bonus round, to je blbost, to je moc dlouhý. Jo, diamanty, ty jsou za hodně. Ne, on je naštvaný. Uf, tak to bylo těsný. Tonodu mám písmeno. Extent je to, už vím, aha. No. Mám tam nějaká zmrzlina. Já tam radši nepolezu, protože se bojím tady těch. Fialový nejsou dobrý. Tak hned zabít. Tak já to mám teďka docela jednodušší o mnoho, protože mám to rychlo plivání. To hodně pomáhá. A příště, až to nebudu mít, tak to bude hodně špatný. No, tenhle ten je naštvaný. A sakra, už mi dochází čas. Ale je to dobrý. Když tam přijde čas, tak je to úplně nejhorší. Tak, všechno zežráno. Kolik na tým jsem? 11. No, tenhle je první blbej level. Tady se blbě zabíjejí. Tady můžu takhle nachytat. No, jenže teďka bych les nahoru, abych je tam prasknul. Což je nebezpečný, když tady ty tam nejsou zakuklený. No, teďka já jsem ale bohužel potřebuji vyskákat teď nahoru. No a teď jsem tady uvězněný. Já doufám, že on nepůjde ke mně. No, to jsem sem neměl líst, sakra. Potřebuji. Já tady umřu. No, tak to je po mně. Do prčic jsem sem neměl líst. Protože ty bubliny blbý lezou dolů. A já potřebuji vyskákat nahoru. No, no. Ježiš. Doprčit, já tam jsem znova, protože tam byl nepřítel. Hele, já jsem je přijal. Jak to, že mě to zabilo? Když jsem jel v bublině, nebo ve vajíčku. Ne, mám pomalu flus. Ne, doprčit, mě uklouzla noha. Rozbít, zabít, tak. No, aspoň jsem se dostal dál. A tady byl hlavní problém, že já jsem spadl do té díry. Já jsem tam potřeboval je tam rošlapat, no. Nemohl jsem tam se tím vajíčkem. Ale tohle byl první zákys, to si pamatuju. Tady jsem nevěděl, jak to mám udělat, protože oni jsou tam zavřený. A já se tam nemůžu dostat. Kruciál. Jenže tady lítají ty vajíčka. A já s nima se musím dostat dolů. A myslím, že musím v opačným směrem, než bych chtěl koukat. Zabiju, ať tady neotravuje. Tak, takže takhle. Aby to tam propadlo. Ano, když je to smete, tak mi to dá diamant za 7000, to je super. No, už dochází čas. Ale už je tam poslední. No, dobrý, tak to vyšlo. Ani jsem nevyzkoušel, co se stane, když prasknu to vajíčko a koukám na druhou stranu. Ale to, myslím, teklo okolo. Ano, tohle je taky blbej level. A teď je pro 14. Tady mě zabijou, já jdu radši pryč. To se nebezpečný, že nahoře. Pojď dolů. Ne, on jde nahoru, sakra se. Naštve, spadne mi na hlavu. Naštvaný ještě k všemu. Musím hnedka zabít, tak. Abych mohl jít nahoru. Je, tady je střílení. Tenhle ten kříž. On mi zmizel před čumákem. Ne. Ježíš, mě to tam nalákalo. To je střílení před celou obrazovku. Krucinál, to je dobrý. Mám určitě poslední život, jo? Ještě mám jeden. Je, fuj! Ještě jsem to tam hodil. No, tak tady se taky blbě leze nahoru. Respektive... Ještě to musím nějak rychle zabít. Tak. Tamhle je deštník, to je myslím portování do dalších levelů. A proč si já potřebuji nahoru, tak, sebrat si deštník. Tak, hehe, o několik levelů. Jsem v 15, 16, 17, jenom takový kousek, jo. Sakra, to byl nějaký blbej deštník zrovna. No, tady to není moc dobrý level. Není moc těžký, je takový nepraktický. Oni mě budou zabít ze spoda, jak skáčou nahoru. Je dobrý, že já jsem rozbil tu bublinu. Hele, bonbon, já chci bonbon. A tam nemůžu, tam jich moc. Mě zmizí, no. Jsem rozbil bublinu, která byla
úplně někde jinde. Ale nevím, co jsem si to vzal. To smetlo. A jak způsobila to prasknutí těch sousedících bublin, tak to zabilo i toho zabublence. No, tohle je taky blbej level. Tady musím skákat po bublinách nahoru. A nebo... Že oni se z toho můžou dostat. Ne, nemusím po bublinách. Já to musím tady bleskama. Pusťte mě tam. Tak. Ježíš, oni lezou dolů. A ne. No, jenom jednoho jsem zabublil. Druhý tady opruzuje. Pojď zpátky. Je tamhle fialový nebo růžový bonbon. Bych taky chtěl. No a co teď? Teďka mi tady bude docházet čas. Já musím tady to odprásknout. Tyhle ty blesky jsou dobrý. Když je rozbiju, tak... No, on mi vlez přímo na hlavu. No. Tak ten blesk letí na druhou stranu, než koukám. Skrz zdi a všechno zabije. No. No, jenže já tady na to nemám čas. No a je to tady. Tak to nebyl dobrý nápad, chodit tady do prostředka. Tak na první pokus 266 tisíc. No. To je nic moc, protože tam je hrozně moc bonusů a když člověk ví, jak je vybrat a vyvolat, tak mám miliony. No takový kousíček, ježišpáro, jsem byl úplně na začátku. A taky... Když si vemu ten dešník, abych se dostal do dalších levelů, tak se tím okradu o ty jednodušší levely a o ty bonusy, co tam jsou. Takže pokud se hraje na body, tak je asi lepší nepoužívat ten dešník. No, tady to taky nějak jde sejmout, aby tady byl extra velký bonus. Myslím, že se musí naházet hodně... Hele, co to je? Wow. Aladinova lampa, nebo co to bylo? Se musí naházet hodně bublin. Oni myslí, že sežrali bubliny, já nemůžu házet. A pak, když jich bouchne hodně najednou tak a všichni umřou, tak tam spadne velký ovoce, myslím. To můžu zkusit. Tady se ještě rychle nenaštou, pojďte nahoru, já vás zabublím a všechno to odprasu. Je, střílení, to chci. No to nebylo ono. Ježíši Mario, ono mě to zabíjí, to ani nechci. Já jsem chtěl udělat mega zabití. No, velký ovoce nespadlo, protože byl někdo mrtvej, ale aspoň hromada malých hranolek. Tak to nebylo střílení, tak jiný ten kříž je střílení, nějaká jiná barva. Ne, pryč. Tak tady vás zabublím všechny. Tamhle je bota, to bych mohl rychle chodit. Tak je nezabublím, musí botu. To je rychlost. Uf, to byla taky rychlost, on taky rychle chodil. Na druhou stranu to rychlé chození zase není úplně tak nejlepší, protože ono to furt skáče tak nějak málo. Běhá to rychle, ale skáče to málo, takže kolikrát mám potom problém někam doskočit vůbec. Všechno zabiju, nebudu tady čekat. Ani to nebudu sbírat, tak jak koukám. No, aspoň ten dort jsem si chtěl vzít. A rychle plivat bych radši chtěl, než rychle běhat. Ale tady jsou písmena. To téčko bych si mohl vzít. Dal jsem si ho. Protože jo. Jo, on tady ještě jeden živej. Tamhle dole něco je, něco hezkýho. Seber to. 3 litry jenom, jo. A dal mi to nějakou nesmrtelnost, nebo co? No, už byli všichni mrtví, takže to bylo k ničemu. Všechno jsem tady... Ne, já chci pryč z toho. Já chci tohle. Za 3 litry, Ale na vyžírání věcí je ta rychlost dobrá. Jsem hned vlevo, hned vpravo. Dejte mi extend. Je. Bombóny, ty žeru. Dlouhej fuk. Dlouho, daleko lítají bubliny. Tak se mi to líbí. Tak jsem všechno vyžral. Pořádný dosah. Ještě by to chtělo rychlej fuk, jestli se to dá kombinovat. Rychlej fuk a velký dosah. To bylo úplně nejlepší. To je něco, si vemu tamhle botu, tu už mám. Nevím, co by se stalo, kdybych si to vzal dvakrát. Asi nic, jenom bych měl prachy.
ty ohřešáky. Všechno zabublený. Tamhle nahoře něco je, já si to vemu. Bonbon. Dvojbublina, ne, rychlofuk. Tak, všechny jsem zabil najednou a nedostal jsem velký ovoce, jak je to možný. No tady je něco, no to je malý. Mám rychlofuk a dlouhej fuk, myslím. No jo, rychlej, dlouhej fuk, to je paráda. Jo, tohle je ten naštvávací level. Jsou všichni strašně naštvaný. Ani nestihnou vylítnout nahoru, abych je zabil. No a už nemám nic. Zase jsem něco tam vyžíral, úplně zbytečně. Tady pořádně nevím, jak na ně. No, no už jsou naštvaný, už budou praskat. Kde jsem? Já jsem najednou se vůbec neviděl. Vypadl jsem nahoře. Mě sežralo vajce určitě, no. To je taky bezpečný. Když se nechám sežrat tím vajcem a ono mě to odveze pryč. Tak zatímco jedu s tím vejcem, já jsem tomu teda vždycky říkal voda, no. Tak jsem v bezpečí a můžu sebrat nepřátele. Ty bubliny mě tady odstrkávají, sakra. Já tady musím mít taktickou pozici. Ne! To jsem přesně věděl, ne. Je, nahoře bonus. Bonus, bonus. Flaška. Mňám. No, to jsem si měl vzít dřív. Hele, já už mám skoro extent. Ještě E. Tady to myslím, že když se vyžere všechno, jak mám život, nebo něco takovýho. Nebo ne. Nebo je to jenom bonus. Každopádně já to nevyžeru. Tohle je moc složitý. To je na čas. V nějakým jiným levelu je to jednodušší. Ale tady je to moc roztahaný. Ale taky by to šlo, no, kdybych to takhle blbě nezačal. A tak to je asi jenom na skóre. No a co teďka tady s tímhle? Já jdu hned do akce. Pojďte, jsem na vás připravený. Rozbiju a nechci tam, nechci. Oni mě zabili a to bylo vo vlás. No tamhle vajco. Tam je nějaký vítr, který je tam furt táhne do těch díry. Pojď, napíchni se tak. Dej mi něco. Pětistovka! Jsem viděl, jak tam zalítnul nahoře. To znamená, že vylítne dole. A je. Tohle se mi minule nějak zázračně podařilo. Ještě jeden je tady osvobozený. Ne, on tam třikrát tam vlez do prčic. No, takhle to teče přesně okolo. Musím koukat ven. Je to vlastně jednoduchý, no, ale je to trošku o náhodě, že to tady čekám, až on do toho naběhne. No, dobrý. Poslední život mám, no, umřu je po mně, sakra. Pamatuju teda, že jsem se dostával dál. Nevím teda, jestli na automatech. No. Taky nevím, oni jsou to stejný levely, jestli tam opravdu je to nějaký těžší někde. Zatím mi to nepřipadá, ne? Že bych si to teda pamatoval. No, tamhle je zrovna... Teď si to zase vemu. Doufám, že kvůli tomu znova neumřu. No, teďka mám oheň přes celý obraz. Paráda. Pojďte, ty už jsi naštvaný, tak umřeš. Čekat, tady bych chtěl ty diamanty taky trošku si vzít. No, vylez. Ježíš, ono mi to došlo, to bylo na čas. Já už nemám. 9000 za diamant. Pro boha, pojď sem, než přijde čas. Asi sem nepůjde. Pojď, vylez. No, on je tupej. Tady jenom vykoukne vždycky. Umři. Je, tamhle už je čas, vlevo nahoře. Nezabitelný nepřítel. Ale jo, vyšlo mi to. Dobrý. To Ečko potřebuji sebrat. To je zase ten level, sakra. Měte se nějak, abyste mě tady neuválcovali. Jo, dobrý. Jo, tamhle byl minule ten dešník, teďka je tam tohle. Jo, hehe, jsem všechny utopil. Jo, že dolů se asi nedostanu. To bych, jo, tudy. Ne, to bych musel trefit vajco, aby mě tam protáhlo. No, tohle je blbej level. Takový hrozně hubenej. Blbě se tady leze.
do něčeho. A jsou tady tyhle blbý nepřátelé. Dešník. Jo, rychle, rychle, ňam. He. 16, 17, 18, 19, 20, no, 21. Jo, tenhle si taky pamatuju, tady se taky blbě trefuje. Musím nahoru počkat, až vylezou. A pak oni začnou být zlí, takže musím zdrhnout zase. Bon, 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 dej to sem. Co jsem to sebral? Rychlo flus. Dobrý. No a teďka bych neměl jít dolů. Tam mě zválcujou. No, to jsou tupí a neumějí vylíst nahoru. No. A teďka lezou. Teďka se do toho dali. Zabít. Zabít. No, vy jste v pohodě, ale co tamhle ty? Když půjdu takhle dolů, tak oni mě zabijou. Dostřelej. Oni mají zrychlený i to koulení. Jsem nevěděl. No, jsem skočil a ono to už ve vzduchu nejde pořádně ovládat. Ale o 100 000 víc mám skoro. 21. level. Trošku jsem se zlepšil, ale furt úplný začátek. Round 32, jo. Dnešní rekord. No, to je ale z výroby. Tak, no co s tím? Musím začít zjišťovat taktiku, co, kde, jak nejlíp udělat. Počkat, já tady zabublím. Hodím tam úplně nejvíc bublin. Ať mi spadne pořádný ovoce. Tohle nechci tentokrát. Mě to zlákalo. Už to praská, už jich je tam maximum. No, ale ono nespadlo to největší. No tak nevím, kdy padá. A někdy spadne úplně to obrovský ovoce. Tady to taky zabublím trochu. No zase nic. Oni mě ošidili normálně. Já se chci dostat do levelu pánvička. Ve tvaru pánvičky. Ne, že by to k něčemu bylo, ale pamatuju si na něj. A je tam nechám asi naštvat, protože si tady vesele sbírám písmena. A rychlost jsem si vzal, a teď už tady nic není za písmena, takže zabiju, hotovo. Tohle by měla být taky pohodička, písmeno T, paráda, N. Tady nejsem v pohodě. On je pode mnou a on vyskočí nahoru. Počkat, D. X mám, D nemám. D si jdu vzít. Kam jde, D? Tak. A kde je ten bublňák? Tamhle, v prostředku, že jo? On je tam naštvaný. Já ho nevidím. Když tam vlezu, tak on se... Je tam vůbec. Mora se tak rozrojilo. Já jsem tam nechtěl líst, protože by mi mohl spadnout na hlavu. Když se moc naštve, tak z té bubliny vyleze. Cože, on změnil cestu a málem mě sejmul. Co tady zkoušej. No, tam je vajco. Ježišmarja, on jde po mně. Ale máš smůlu, byl jsem rychlejší. Radši ho zabiju a jdu pryč. Tak ještě si tady naberu nějaký dorty. Tak, už mám 100 000. Strká bublina do nosu. Všechno to tady... Počkat, tady, ale vím, že je zbytečně rychle zabijím, protože tady něco je. No, tady jsou maximálně ty vajíčka. To asi... Asi je dodělám. Jo, velký dort jsem dostal. Nevím proč, ale je to dobrý. No, ale potom začnou ty problematický levely s těma nepřátelema, co nemám rád. No, pojďte, skočte si nahoru, tohle radši zabiju, tohle si radši sežeru. Člověk nemůže být v klidu.
musí dát bacha, co je pod ním. Já, další dort. 30 tisíc. No, už mám skoro 200 tisíc. Ne, že by na tom záleželo. Tak, zbývá poslední. Parada. Hele, tohle je nějaký hezký. Ne. A hele, tohle je hezký. Jo, to je ten blesk. No, tak ho to sejmulo. No, co to je? Vypadá jako párek v rohlíku, ale s nějakou špejlí. No, to bude nebezpečný. Tady nebudu čekat. Ještě jeden. Vyskoč, zabubli se, rošlápnu, hotovo. Tam nahoře jsou ještě nějaké věci, jsem chtěl ten pohár, no. Tak jenom tady ty maličkosti. A už tady začínají tyhle ty ošklivý, no. No tohle je ten naštvávací level, sakra. Tady nevím opravdu, co s nima. Takže já je všechny naštvu. A takhle mě zabijou, no. To snad není pravda. Sem prostě musím hnedka vlítnout asi. Ne, na mě ne. Já žiju. Já už jsem myslel, že jsem mrtvej. Rychle se svezu, tak. Já na něj ne. On vypadá na hlavu. Dobrý. A přežil jsem to, ale s vytřeštěnýma očima. Teda jako myslím, že jsem... Že žiju. Že jsem neskončil hru úplně. Protože jednou jsem umřel, ne? Ale jak to, že mám 3 životy. No, nebudu tady mudrovat. Bylo těsný, teďka oni se vrátí a tady mě minule zabili, že jo? Takže to už nesmím dopustit, musím být úplně v rohu. On šel napřed ten jeden a vylákal mě. Tam jsou bonbony, který jsem si nevzal. Sakra, jsem ho chtěl rozbít čelem. Ale já jsem je umlátil. Tenhle ten tady zkouší. Tak. No. No ještě mi to zmizí před nosem. Tohle asi nestihnu. No samozřejmě. To už znám. A je, to je tohle. A co s tímhle? Dva zabublím. Tam je ta nesmrtelnost nebo co? Proč jsou modrý? Nevím, proč jsou modrý. Tamhle dole čeká na smrt. Toho zabiju. Čeká na smrt tamhle. Já bych tam mohl skočit, když je poslední. Dělej, skoč na něj. Zabo. Uf. Vyjel jsem na vajcu. Když to není potřeba už. Ale to bych ještě mohl stihnout. Dobrý. No a tohle by teda neměl být problém. Nesmím zapomenout na tohodle a zabít ho. Tak, a teď už by to mělo být v klidu, pokud to stihnu. Tohle to si ještě vyžeru. Jak to, že jim to neposlalo, to druhý vajco? Ono to asi pošle vždycky jenom maximálně jedno. 300 tisíc. No, tohle je horší. Jážiši. Já jsem je měl tak krásně zabublený. Stačilo je prasknout, já jsem to nestih. No do prči, kdybych se odrazil od té bubliny, tak... Ale napíchni se, tak. A tebe sejmu. Dobrý. Sice tam byly bonusy, ale radši jsem je všechny zabil. Když jsem měl tu příležitost, než tady blbnout s nějakýma bonusema. No, tak tohle už taky známe. Tady divný, že v tomhle levelu jsem ještě neumřel. Víme, co se stane, když jsem to teďka řekl. A... Tamhle dešník. No, on se naštval. Já nevím, jestli ten dešník chci. No, já tam neumím vyskočit, protože ono to tady blbě skáče, no, tak teď už nemám na výběr. No, jenže teďka tam vlezu a chcípnu, já musím hlavou rozbít vajco. A ty vajca jsou tamhle zrovna. Do prčic, tak to jsem v háji. Jestli tamhle to vajíčko nepůjde. Tak to jsem měl jít doprava, no.
To jsem zvojtil. No, to nešlo. Jsem to těšit. Nezabiju. Já jsem jít sem. A tady to tou hlavou rozbít. No, je to krásně smeté, je to úplně bezpečný. Jo. Ne, to nechci rozbíjet. Až teď. No. Co na tom je? Nic. No. A já jdu tamhle doleva, odkud se už nedá dostat. No. Jo, tak tohle jaký známe. Já nevím, on půjde sem. Dobrý, tamhle ty v prostředku jsou trošku problém zabít. Jsou mu boty. Napíchnout. Vybouchnout. Tohle by šlo pozabíjet. Ještě tohodle. A teď jsem tady skoro v bezpečí. No, ale tyhle musím zabít, takže tady budu strkat tam čumák. Tak. A rychle je zabiju? Nezabiju, no. Dobrý, tak to byl... Ne, tak to bylo na poslední sekundu teda. Tak. A teď jsem zvědavej, jestli jsem tady byl zatím. Asi ne už. Jo, byl. Tady to. Jsem byl. No, ale to jsem byl dál jenom díky tomu, že jsem přeskočil ty levely. No, to nemám rád, když oni se rychle naštvávají, sakra. Musím dolů. Je tady vykuchat. Ježíš, jsem si vůbec nevšiml, že jdou po mně dolů. No, to je přesně ono. Tady mě lákali na to, abych já je rychle prasknul. Tak jsem mu musel skočit na hlavu. Protože oni se tady z toho rychle klubou. No a vyústilo to ve ztracený život. Kdyby normálně dlouho byli v bublině, tak se to nestane. Mě tam nenalákali. Když si počkal na bezpečnou... Jajajajaj! Nechte mě! Dobrý. Tamhle je bonbon. Ten si asi nevemu. Já jsem si ho vzal, co to bylo? Rychlo fuk to není. Je to daleko fuk asi. Když ty vajca rošlápni to do prčic. Oni jsou nahoře tam nadspaný. Abych s nima nemohl nic dělat. No, něco jsem sejmul, něco je slízlo vajco. A zhebli, no, konečně. Teď se nedá vůbec manévrovat teď v tom levelu. No, a tohle je to úplně hrozný. No, tady nevím, co budu dělat. Kdybych na to měl nekonečno času, tak by to bylo v pohodě. Počkej, až někdo vyleze, toho tady zabiju. Je trochu klidu. Ale no, to tam sejmulo i někoho ještě. Tam rozbil ten blesk. Takže tady to mám vyčištěný na téhle straně. Teďka tam spadnu a budu týden vyskakovat nahoru. Počkat, abych to mohl takhle prasknout, on by to mohlo bouknout i dole, ty blesky. No jenže kdyby na to byl čas? Do prčici jsem to spátnul, všechny blesky. Vníveč, aspoň jeden něco sejmul. Hele, on sejmul i toho druhýho. Jeden blesk sejmul oba. Díky tomu jsem to přežil. No, teď z toho se těžko skáče nahoru. Hele, jsem to dokázal takhle rychle. No, vrtuláci. Třeba rychle tyhle ty sejmout. Jsem se blbě vyhýbal. Oni nejsou naváděcí naštěstí, ale... Hele, čas. Tam nevlezu? No. Ha, zastavil jsem čas. Jsem se o něj ještě dobrovolně zabil. Já jsem seběr to... Dobrý. 400 tisíc. No, tady se minule umřel. No, se nedivím. Tady blbej hranatej, kostrbatej level, takže tady musím do kopce. Nebo počkej, já budu čekat dole a zabiju je všechny dole. To budu bezpečně ze spoda. Mě nikdo nezabije. A budu mít klid. Tak, vy vylezte nahoru a pojďte dolů, já vás zabiju. No, jeden poslech, ještě druhý.
Dělej pro boha. No, konečně. Málem přišel čas. On ještě asi přijde. Uf, tak vyrazil dopředu přede mě s tou bublinou. Jsem si myslel, že už hází tu kouli. Ha, nový level. Já tady ty musím zabíjet taky takhle padáním do stran úplně, protože tam se vůbec nedostanu. No teda nevím, proč ono to vždycky padá nebo střílí jako na opačnou stranu. Někdo se tak rozhodl prostě. No to byl jednoduchý level, tady mě nemohli ohrozit. Tohle už je horší, tak už mě ohrozej. No. Nemůžu. Všichni samozřejmě na tuhle stranu. Já musím pryč. Je, bonbon. Bych si dal. Tak. Mě chtějí sešoupnout ty bubliny. Je, ono se jim to povedlo. Do prči se sešoupli z druhé strany. No, takhle blbě. No a co teď s tímhle? Ne, oni tam sešoupnou znova. No to doprčit, sám nemůžu padat ze zora. My se tam chytli do pasti. Vajca tady nejsou, abych to projel. No to jsem háj. No tudy tam neskočím. Já tam musím opravdu... Tudy jo, prostředkem to ne, to je blbost. Je, on vylez. Jsem nečekal, že se stane, no a už je tam čas. On tam vlez zase zpátky, to je blbec. Ježišmarja, to snad není pravda. No, už je zase venku. Jsem tady měl číhat celou dobu. No, do prčic. No, už jsem neměl nabitou bublinu, no a konec, ale ne. 23. No, o dva levely dál, ale tentokrát bez toho. Bez posouvání levelů, přeskakování. 440, já se furt zlepšu. Jsem zvědavý, když se to zastaví, řekl bych, že teď. No ale udělal jsem nějaký chyby. Tady jsem měl čekat nahoře, až oni vylezou náhodou. Jsem si myslel, že oni už nevylezou. Pak by to možná ještě šlo. Co se děje? To je úplně... 23. kolo, to je úplně nic. Aspoň do 50, kdybych se dostal, to nejde. A já chci pánvičku, ale k tý se asi nedostanu, to bych musel sbírat hodně dešníků. On, to je sice blbej level, ta pánvička. Ale to je něco, co si pamatuju. Ne, projel. No tak pojď. To tady zabu... Co to je? Nějaká rolnička, zabublin. Už to praská, že jich je tam maximum. No není. Teď to rozbiju, všechno najednou. No, spadne tady hodně jahod, ale to velký ovoce nespadne. Tak nevím, na čem to závisí. Co je? Proč to bliklo? Co se stalo? To bylo normální. Co mi nezdá. Co to mělo být? Hele, to si vemu. Jestli to není střílení. Je to střílení. To nezapaluje už zabublený nepřátelé. 9000 za diamant, když ho takhle odpálím tímhletím ohněm. To je dobrý. Zase to? Co to tady bliká? Co se mi to tady děje? Něco se mi tady děje. Vůbec nevím co. Hele. Hehe, utopíme. Diamant utopený je za 7000 jenom jo. Taková speciální věc. Uf. To bylo riskantní. Pravodule jsou nějaký prachy, nebo co to je? Nevím, co to bylo. Zřejmě to bylo nějaký jídlo, který jsem nepoznal. A tady máme písmena. Jdeme sbírat. Já jsem ještě jednou, ani jednou neměl ten extent. To se musí napravit. Ne, neber mě. Si to tady vyžeru sám.
Mám 4 životy. Mám 4 životy, jo. Já jsem to vzal. To za 100 000 jeden, no, tak to je normálka. Ale proč to tam blikalo, to by mě teda zajímalo. Líst před tohle koulaře není dobrý. Počkej, já se tady asi svezu. Počkej, on je ale naštvaný, on je naštvaný. Dobrý, svezu se s ním. Jo, to už asi nestihnu. Nanuk. Jo, jenom 10 000. Tak jako když někoho zapálím tím ohněm, tak mám 9 000 za diamant. No, to není nic extra, ale je to efektní. Neskoušejte to na mě. Dešník. Hele, hele. Prčic, musíte tady bejt takhle blbě. Počkat, já to přeskáču. Tak. Tak. Přeskočím za čátečnický levely. No to jsem si moc nepomohl teda. Jenom o 2. A ještě tenhle ten naštvávací do prčic. Tady na to nemám taktiku. Mě vždycky zabili. Tak já nevím, já budu tady. Takhle prasknu a když se vracím, tak mě zabijou. Jsou boty, tam se v životě nedostanou. Tady jsou všude samý vajca. No zase, no ale to mi uklouzla noha z toho schodu. Já jsem chtěl jít pro vajca, ale až tam bude bezpečno. Mě uklouzla noha, tak samozřejmě vždycky, když mi uklouzne noha, tak hnedka. Ježišmarja. Jdu pryč. Hnedka tam někdo letí. No všechno bouchne, jenom vodne. Tak. No, zase život v tahu, sakra. To je škoda. Tohle bude horší. Tady na to taky nemám taktiku, kde bych měl bejt a neměl. Uf. No, tak tohle bude po mně. A žiju nějakým zázrakem. Teď jsem si vzal rychlo fulus. Když se mi tady teda rozhodně hodí. Rozhodně mi pomohl to vyhrát. No, tak je to dobrý. Ten extent, já to snad nenazbírám za kraj. Zase to zablikalo. Nevím, co to je. Jak to, že? Jak to? Zabít všechno, no, dobrý. No, tak já díky té rychlosti jsem se dostal sem. Vyskáču nahoru, doufám, možná nevyskáču. S touhle rychlostí tam asi nikdy. Vyskočím. To já nevím, jestli se ho můžu dotknout. To přišlo, že už jsem se obou dotknul. A radši jsem to nechtěl zkoušet. Mám rychloflus, pojď do toho. Hele, skočím k němu. Tom lítá jak blbec. Skočím k němu a v tu chvíli on nic neudělá, protože je tupej. No, žiju. Prčic, chci extend, kvůli tomu efektu. Ale můžu zabít rovnou, tak. Říkám si na bacha. Tak to bylo těsný, protože já musím dát bacha nahoře i dole. On blbne na jedné straně, ale může klidně. Ježišmarja, co to vyvádím. Může klidně dole přeskočit do druhé díry, ať zabije mě hned nahoře. Na té mý bezpečné straně. Zase. To nějaký blesky tady se dějou. Vůbec nevím proč. Teď jsem jich zabil hodně. Tamhle Ečko, to chci. Počkej, já bych tady zase nechcípnul zbytečně kvůli tomu, že tady lovím písmena. Tamhle plamen. Dobrý. Naštvaný tenhle ten. Dobře, to bylo už na poslední chvíli trošku. Stejně trošku zasekávám v těch stěnách. Když proskočím tou stěnou, tak já nemůžu skočit normálně obloukem. A mě to zasekne a skáče to rovně. No, tady ty nemám rady, vždycky nevím, kudy tam mám k ním vlíst, aby mě nezabili hned. No, tak rovnou půjdu sem a tady to začnu ničit a je to všechny smete a bude klid. Ježišmarja, to jsem přesně čekal. Akorát, že asi tak o 2 hry předtím. Ještě jsem to říkal, že musím dát bacha, aby ze spoda na mě někdo nezautočil.
To je přesně ono. Si myslím, že jsem tady v bezpečí. A on přijde a skočí mi do noh. To bylo trapný, jsem tam byl v bezpečí, stačilo dávat pozor. Jsem tam vždycky vymlátil, a teďka tam zůstali, no, už jsem nedával pozor. No, tady to je jenom o času. Hele, deštník. Do toho tenhle to taky mohlo přeskočit, ale... No, furt mi to tady bliká. Tam letí a to odbouchnu. Ježiš. Sejmul ten blesk někoho? Asi ne, asi jsem byl blbě otočený. Uf. Když se děje ještě jedna věc, a to když... Kam to spadnul mě na hlavu? Když ten blesk trefí mě, tak já se tam chvíli vrtím. A nemůžu se hýbat. No, co teďka budu dělat? Já tady veselé umřu. Musím sem, chtě nechtě, do prčic takhle, až tam jsem nechtěl zase. To jsem minule udělal náhodou. Potřebu nahoru. No dobrý, no tak spadnu ještě do blbější místnosti, no a tady už si pod nohy nehodím nic. Jau, a je po mně, je po mně, je po mně. On se taky zblbnul, a teď už se asi nezblbne, au. Hm. Ja, to je blbý, to je blbý. To zkusím takhle zničit, jestli to někoho trefí, netrefilo. Tady radši vylezu takhle. Zkusím ho zakuklit. Zkusím druhýho. Teďka tady všechny rošlapu. No, náhodou vyšlo. No tady bych chápal, že ten život ztratím. No, tady se strašně blbě skáče a musí se... Když spadnu do té úzké díry, tak ono to taky jde vylíst, ale hrozně blbě. Ale... Ne, když mám za zády čas. No, hele, tamhle zase čas. Se můžu zastavit. Pokud bych tam vyskočil někdy. Letos. Ježiši Maria. Bych chtěl to ovládání ve vzduchu trošku vymakat. No. By to bylo víc, jako... Se to strašně blbě ovládá ve vzduchu. No, tak teď asi, když už tady nic není, tak je... Ježíš, ono mě to vycuclo. Ježíš, teď bude naštvaný. Dobrý, no. A ještě mě zabije? Přitom na mě nemohl, že jo? Já jsem šel až k němu. No a už to začíná. Už jsem horší. A za chvíli se nedostanu už ani z prvního. Jo, 100 levelů. Ale to je dobře udělaný, že tady člověk má motivaci se furt připojovat, aby se dostal dál. Když se dostane do 20 a jich tam 100, tak to chce vidět dál. A teď to určitě na začátku blikat nebude. Já jsem tam něco vyvedl. A něco mi tam blikalo. Já chci ten extent. Nutně ho potřebuju, protože to udělá efekt. Začne to všelijak blikat. Pak se myslím celá ta obrazovka vyplní něčím. A nebo se objevím úplně vím, co to je. Zase tohleto. Zase něco novýho. To chci vidět, ten efekt. Takže jdu po extendu. Nejdu teď na to, abych to dohrál, že jo? To stejně není možný, ale chci extend. Ale to chci po každý, že jo? Vždycky tam všechny ty písmena nelítají. Ale někdy se dají nazbírat, aniž bych... No, respektive, když rychle ukončím level, kde jsou ty písmena, tak pak o ně přijdu. A nějaký náhrdelník, jak se asi vemu. No, jsou jenom body. Jo, nejsou, hele, padají hvězdy. No. Ježiš, trošku mě děsej. Tady nebudou tady písmena? Nebo ta, tu si vemu. Ne, tak písmena tady vypadá to, že nebudou. Tak to došlápnu. Torty, paráda. 60 000.
Tak, tady by mohly být písmena. No jo, jsou tady. Tady všechno zabiju, nechám tam jenom toho jednoho, i když to je blbý. Tak ho tam asi nenechám. Prčic, já už jsem nechtěl. Já jsem chtěl furt skákat, on mi to nějak skočilo blbě a rošláplo ho to. No a tak mám po písmenech. No takže jak jsem řekl, že budu sbírat teďka hlavně písmena, tak neseberu ani jedno. To už vidíme. Tady jsou písmena. X, N, E. Já myslel, že jsem ho zabublil. Já už nevím, co jsem myslel. Nějaká truhla. 2000. Taková hezká věc. A nic, jo. Už to má být. Já jsem z toho vajca vyskočil přímo jemu do chřtánu. Tak to je fail. Nula život, no ještě jeden život, hele. Jsem mu tam poslal dárek. Kam jde? Sakra, takhle ho nezabiju. Sjedu a sejmu ho. Co se to snad ještě dostane? No proto. Jo, diamant. No chci, já chci. Já ho nestihnu. Ne, to by byl stejně asi jenom za 10 000, ale třeba by byl za 100. Tak, doveze mi to sem nahoru hezky. Doruč mi to, tak, dám. No, mohl jsem mít T minimálně. A D. Chybělo by už jenom E, jako vždy. No, machrujete. Hele, jdu se portovat. Já mám totiž takový tušení, že když ten, čím dřív seberu ten deštník, tím dál mě to portne. Ale možná je to úplná blbost. Já nevím, jestli tam mám líst, asi jo, tamhle kříž, ten by se rozhodně hodil. Tak se mi to líbí. Tam je růžový diamant. Ten už asi neseberu, no to už vůbec. Tak, naše známý, tohle je pohodička celkem. Tak, nech se chytit. Tak. Teďka už jenom rybařím. Tak to bylo rychlý. A byla tam dokonce i truhla, která je k ničemu, jo. Nejhorší je, když se tady objeví třeba deštník v prostředku nebo něco, ale ono se tam nedá vlíst. Tam se dá vlíst jenom tak, že se svezu po tom vajcu. A vyskočím během toho. Během toho svezení. Ale to chci, paráda. Já dokonce opravdu sbírám písmena. Že se to děje. A jméno, to už mám. Potřebuju D. A E. Speciální E. No, rozbito. Tak. Zase ty párky v rohlíku na špejly. Nevím, co to je. Jako na nuk to nevypadá teda. A zase tenhle ten zlej level. Takový nenápadnej, ale zlej. Rozbít. Támhle to. To bych je všechny zabil, ale on je zase chce zabít ze spoda. Jenže já tam nejdu. Já tam vlezu a ono mi to zmizí před nosem a budu zase v pasti. To určitě. Já znám ty jejich triky. Ono to nemizí, abych to stihl. No, teď už je to v čudu. No, tak. Aspoň ten jeden diamant. Jo. Ale když se hraje pro dva hráče, tak i když bych si byl zamknutý tam vlevo nahoře, tak ten druhý může prasknout vajco na pravý straně. A pak by mě vysvobodil. Ale když jdu takhle pro jednoho, sakra. A měním taktiku, vždycky jsem chodil doleva nejdřív. Co to tady dělám? Není dobrý. A koukám, že je to lepší. Taky dlouho trvalo, než jsem pochopil, že... ty bubliny můžu prasknout zádama, ale čelem ne. Já jsem je vždycky roztlačil nebo na ně padal. Pak jsem zjistil, že když se natočím zádama, takže zničím.
jsem nečekal takovou propracovanost u takovýhle hry. A tady ty fialový nemám rád. Proč tady všude jsou? Teďka někdo se bude útočit ze spoda, že jo? Takhle to radši prostřelím, něco trefím určitě, jo. Trefil jsem. Jo. Tak tohle ještě zabiju. Tamhle by tam klidně mohli zůstat, abych je sejmul tady na dálku. Takhle. Tak takhle ne. Mě kvůli ním zmizel diamant, sakra. Dobrý. Je to pryč všechno. Sedmnáctý level. Osmnáctý. A zase tohleto. Je nenápadný. Hroznej level. A tam mi zase dávají bombony. Nejhorší je, že já se někam našteluju. Konečně. A ty bubliny mě odtamtať vystrkají. No, stoupli na hlavu klidně, úplně normálně. Tady jsem v bezpečí. Teď tam jede vajco, když jsem ho potřeboval předtím. Tady mě nezabijou zepředu, hleda, že by mi skočili dozad. Jenže oni mi nikam skákat nebudou, oni tady budou šaškovat. Dole někde úplně jinde, kde nechci. Už jsem zase tady v té blbý pozici. Radši jsem odjel. Jo, sejmulo ho to. Ještě jsou tady dva. No, tam blbne. Skoč, proboha, no. Tak, už tam byl čas. Ještě jsem byl ve vajcu, takže mi nic neudělal. 19. level, dejte to sem. Ježišmarja. To je moje smrt tohleto. Jestli tohle přežiju, tak mi dáme nějaká cibule. Rychle zabít. Ne! Uf! No, sice žije, ale aspoň jsem neskočil do té mezery hrozný. Už jsem se tam viděl. No, co teď budu dělat? Jestli tenhle ten naštvaný vyleze, tak ho zabiju. Jo. Dobrý, ale pak tam musím jít. Co tady budu dělat teďka? Takhle vystřelit. Občas něco zkusit trefit. No, už nemám čím trefovat. Už je tady čas. Ale už zase mám čím trefovat. Kde se to tam vzalo? To nemohlo přece v životě doletět. To jsem měl načasovat líp do prčic. Jo, tudy, ono to lítá tím prostředkem, tou malou mezerou. Tak to nebylo chytrý. Teďka odsaď už se nedostanu. Teďka mám jedinou šanci tady hlavou tohleto sejmout a nic netrefit. A ono to jako jde nějak tady hodit tu bublinu pod sebe. Ale já mám poslední život, tak to je po mně. Ale to je spíš asi chyba, když to hodím pod sebe. Nebo si to aspoň myslím, možná to ani nejde. Ještě dva blesky. Jo. Oh, tak to bylo těsný. Poslední život. No to Ečko nevím, kde mám sebrat. To je nějaký jiný E, který tady není. A hlavně to D jsem stejně přeskočil. No tady zase tenhle ten level. Já můžu projet tím vajcem, já tam nemusím skákat. Já můžu projet tím vajcem dolů a spadnout ze zhora. Ale to mi přijde nebezpečný, abych radši to udělal takhle. Tak. Protože oni tam můžou vyskočit a zabít mě tím výskokem. I když já bych nespat až úplně k ním. No, zase tenhle ten kostrbatej level. Tak vyskákejte nahoru, spadněte dolů, já vás tady zabiju, protože... Ty bubliny. Je nějaká lepka, tu chci, to neznám. Jo, to jsem viděl po první životě, takovou kometu. Oni se všichni naštvali. Co to mělo být? To přece nedošel čas. Já jsem hodil lepku a oni se všichni naštvali. No, tak to jsem nečekal.
Tak nová věc, kterou jsem ještě v životě neviděl v této hře. Lepka, která hodí kometu a všechny naštve. Takže teďka musím sebrat to D. No. Podle mě ta hra musí být těžší, ale nepřijde mi to. Já jsem to teda na Commodore už dlouho nehrál. Taky nevím, kolik tam vůbec je životů, třeba je tam víc životů nebo něco. Ale na Commodore to bude jednodušší, no to je jasný. To už jenom, že to má menší výkon a všechno, tak tam budou jednodušší nějaký věci určitě. Což teda nemusí být pravidlem, může to být přesně naopak, ale... Ale že bych to hrál... Ne, kdybych to hrál s nějakou nesmrtelností, tak bych to dohrál. Ale já jsem to nikdy nedohrál. No, kdo ví, co se dělo. Každopádně vím, že jsem viděl palačinkovej level, nebo pánvičkovej level. Ale tohle si použiju ještě jednou. Tak, hihi. Dá mi to diamant? Dá. Za 9000, paráda. Tak, a tady jsou písmena. To jsem je neměl zakuklit. A nebo jsem je měl zakuklit všechny. Do prčic, proč jdu úplně na blbou stranu? Tam je čas. Zastavení času to chci. Tak. A to ono to zastaví jenom ty, co nejsou zakuklený. Nezabiju. Jako další písmena už nepojedou. Zrovna když to tady mám takhle vyřešený pěkně. Tyhle se ani nenaštvávají. Už jsou trošku naštvaný, tak už je radši zabiju. Ečko mám jenom. Nic moc. Tady je N. Zase kuřecí noha, ale teď bych mohl všechno zničit, ale já potřebuji písmena. Kuřecí nohu si vemu. Je tam ty písmena? Sebral jsem to. Asi ne. Jako N jsem sebral. No, možná ty písmena nelezou, když jsou všichni zakuklený. To taky nemám vyzjištěný ještě. D a T, to potřebuju. Takže počkat, tebe bych mohl ještě zabít. Tak. Jděte pryč, tady mám práci. Teď už vás můžu zabít. Já jsem tam chtěl ještě chvíli počkat. Oni mi vlezli do hlavy a vybouchli sami. Potřebuju X. Tak, co vy tady? Tady mám rychlo nesmrtelnost nějakou. Potřeba spíš X. Ono je to nesejmé, když jsou v bublinách. To je zase taková zajímavost, že oni jsou vlastně zakuklený. Ale jsou... díky tomu imunní proti vajcu. No, teď já ho tady budu zabíjet složitě. On zčervená teďka, že jo? Když už po něm budu chtít jít. Samozřejmě, tak. Spadne dolů, jo. Ještě mě zabije. Tak. No. Trošku jsem to zkomplikoval, ale dobrý. Ještě jsem neumřel 4 životy. Potřebuju X. To Ečko jsem snad ještě nikdy nesebral. Asi nedělám iluze, že bych jeho sebral teďka. A teď jsem sebral deštník okamžitě. 7, 8, 9... No tak to nebude. Tak aspoň jsem vyřešil tuhle záhadu. Čekajte, já bych asi neměl zakuklovat, oni se naštvou. Tak, kuře jsem si vzal. Teď jsem tady celkem v bezpečí, ale k čemu mi to je? Ježišmarja, ono mi to nasálo. Nechte mě tady, tady jsem v bezpečí. Můžu plivat a oni na mě nemůžou. Protože on nebouch, když bouchlo všechno kolem něj. Zase mě to nasálo. Počkej, už je tam poslední, to už bych se nemusel tolik bát. Tak, a je to. No. Minule jsem šel doprostřed a bylo to jen tak, tak já teďka zůstanu tady.
Krakery level to bylo, že jsem měl být tady úplně na kraji a nechodit ani krok dopředu. Nebylo to tohle náhodou. Tamhle nahoře jsou bombóny. No, to bylo určitě ono tohle. Teď chci bombóny. Rychloflus. Tady budu takhle v bezpečí. Pojďte. Tak ty si musím k němu. Já tam nedokážu ani skočit. Tak. Rychle rozšlápnu. Tak. A tohle. Ono mě to vysálo zase. Proč mě to vysává? Tak padej. Padej dolů. Tak. Zabiju. Tak to byl excelentní úhyb teda. Tak bouchlo všechno kromě něj. Jo, takže tohle se mi nelíbí. Řepa. Co tady zakuklím? Seberu si řepu. Ani jednoho to netrefilo. Ale prasklo všechno, co šlo. To je dobrý. Uf, to bylo těsný. Teďka bych si možná mohl vzít tamhle ten bonbon. Nemohl. Už zmizel. Ale radši žiju. Ty, on to prolítne, ten parchant. Teď já mám tady rychlofůk. Tak. Všechny dorty tady nahromadě jsem sežral. Fouká vítr dolů, takže bublina jde dolů, místo aby mě vynesla. Tohle zase takhle hnedka sejmu. Pak jdu nahoru, sejmu toho druhého. Dobře. Tak a teďka už máme zase hotovo. Jsem chtěl říct, že bude rybaření. Se chytlo všechno na jednu udici. No, asi radši vlezu sem teda. Všechno jsem tady zakuklil. Dobrý, zatím dobrý. Tak, tady to je dobrý, že je to... Já mám asi omezený počet nábojů, protože teďka mi to zmizlo strašně rychle. Že nemusím zabublit a rozšlápnout, ale že prostě hnedka odprásknu. Že tam nemusím někde hledat, kam oni odlítli. No, můj oblíbený level. Tak. Jak ten druhej, tamhle ten, jako, ten už není nebezpečný, jo? To je základní nepřítel. Tak on jako tak jako nenápadně odejde, abych se ho neřešil a pak mě zabil ze spoda. Tamhle zase ta flaška. Teďka zmizá rychlejš. Ještě jsem tam nešel. Prčic. Já to tady neudělám. No, konečně na jednu ránu všichni. To bych se tam měl připravit, protože tady bude žrádlo. Tak. Jo, takže tady jsem říkal, že nejdřív doprava. To bude rychlejší. Tak. Rolnička. Čet. Dobrý. Tyhle poflušu a bude to. Ne, jsem propad. Ani nevím, že šlo. No písmena nikde furt, sakra, tady by mohl nějaký, vypadá tak jako písmenově. No, tyhle jsem vyřešil, dešník. To mě rozhodilo, tady mě vždycky něco naláká, pak mě to zabije díky tomu. No, dešník. Ňám, ňám, dej ho sem. Tak. A tenhle hnusnej, level jsem přeskočil, super. Tak, tohle jsem se zbavil. Co to tam je? Já tam jdu. Ona mě odstrčila, ta blbá bublina jediná, co tam byla nahoře. Ne, tamhle byly nějaký vrata, do prčic, já chci dohrát. Oh. Co to je, sakra? To jsem asi taky nikdy neviděl. A tady nemůžu házet ani bubliny.
Žereme po 10 000. Aha. Tak se dostanu dolů, aha. Já jsem všechno sežral. 640 000. Tak to jsem taky v životě neviděl. To bylo dobrý, že jsem, jak jsem dokázal nic netrefit. To chce taky umění. A je to. 604, no tak teď už víc neudělám, to je jasný. Takovýhle mega bonus, sice mě to stálo život. Myslím, že jo. Ježíš, to je tenhle blbej level. Počkat, abych to mohl, hele, já jsem se sem dostal. Já tady na ně budu číhat a zabiju je. No jo, už sem lezou. He, to jste nečekali, co? Jsem si to s nima vyměnil. Oni tam byli a já jsem musel dovnitř. Teďka oni jsou venku a dovnitř ale nemusí, sakra. Pojďte dovnitř. Pojď, no, tak, dobře. A sakra, už dojde. Dojde čas. No, už to bývá poslední, tak to snad... Já už vylezu. Akorát, že nevím... Ne, takhle jsem to dojel dolů. Tak padej. Tak, a je to. Byl jsem tady zatím vůbec. 23. asi nebyl. Nebyl. To je ta pánvička. Ne, to není ono, to je jenom podobný. No, tady jsou sami ty lítáci. Jsou nějaký rychlí na to, že nejsou naštvaný. Ne, takhle trapně, zrovna jsem sežral bonbon. Tak. No, to nebyl tak těžký level, no. O ten život to nestálo teda. A podobně vypadá pánvička, akorát že teď je to pánvička. A už mi zase bliká level. A tady stačilo hodit do té pánvičky, do prčíca jsem tam vlez. Ten oheň a oni se o to opálili. Opalte se. Tak, je tam oheň a teď oni do něj hezky. Ještě ten... Mě to tady taky zasekává. Tak nejdřív jsem to zapálil, pak jsem to uhasil vodou. A je to. Akorát, že jsem už ztratil 2 životy. No, to se mi to tady bliká. Taky není nejlepší level. Když všichni hážou tohle, to ještě mi skáčou do noh. No, co to? Chcípněte všichni, chcípněte. Zapte je, zapě ty blesku, dělej. On to nezabíjí. Jo, něco zabíjí. Tady hodím oheň a pojď se zabít do ohně. Jo, on tu velký oheň to byl, sakra. To se jo. 750 000, budu mít milion možná, to asi nebudu. Tady bych asi neměl čekat na začátku. Takový neblahý tušení, to tady bude asi nebezpečný. Tam vidím nějaký dudlík nebo spíš prsten, ale pro něj si nepůjdu. Se moc bojím. A asi bych měl, protože oni tam blbnou nějak tak furt dokola. A už se naštvali. No, tady je poslední naštvaný. Tady blbne taky. No, jich byly 2. Prčit se rychle. Šlápnout jim na hlavu rychle. Dobrý. Tak to bylo jen tak teda. Oni tam blbnuli furt dokola stejně a nemohli z toho vylíst. Na druhou stranu dobrý. A tohle taky znám. Tady jdou hezky. Kdybych měl rychlo fuk, bych to všechno sejmul krásně. Kruci. Teďka mám rychlo fuk. Ne, já se tady pálím. Nic nedělá. Radši rychle sejmu, dobrý. Hoj, rychle pryč, odsaď. Kolikátem jsem? 28. 2 životy ještě, zase tyhle tohle si nepamatuju.
Bohýnek. Jak rychle mizí. Jsou to zase nějaký zaseklý asi. Kruci, to jsem udělal asi nějak jinak. Poslal nahoru, tam se naštvou. Dělejte. Ne, no to je tím, že musím spěchat, sakra. Tady chápu, že ten čas dávají, no, když to arkáda. A oni ho dávají na komodoru. Mohínek, stihnete přijít a zabít se? Nestihnete, že ne, no. Vůbec ani nejdete totiž. Máte stíhat, když nejdete. No, to byl pořádný oheň, to jsem měl zdát i předtím. Diamanty, chci diamanty. 9000, no aspoň jeden. 800 tisíc. A tyhle peráci. Ečko, to je to Ečko, co potřebuju. Oni mě schodili. Jau. Já jsem tam vzal. No a co teďka s tím mám asi dělat? Mám to zabít, tamhle těma bleskama. No. Tak. A tohle. A já potřebuji vyskákat až tamhle nahoru, tam v životě nevyskáču tímhle způsobem. Ale takhle. Takhle. A tady mu spadnout na blesk. Tak. A to ječko mám, tak je to dobrý. A už nemám žádný život, to je zase blbý. A je, tady zhebnu. Tady nevím. Kde mám teďka bejt? Ale, jsou tam zamčený. Čas. Fajn. Zabublit. Kam jde? Žiši. Pen na druhou stranu, než potřebuju. Tak. No, čas mi pomohl naštěstí. Takový jednoduchý level, přitom komplikovaný. Co je tohle? Ježíš, to je blbej level, ten si taky pamatuju. Tam musím skočit dovnitř, nebo aspoň vím, že jsem tam skákal, ale musel jsem je zabíjet. A nebo jsem tady občas našel nějaký teleport nebo něco. Dešník se tady občas objevil, nebo nějaký bonus, že jsem tam pak nemusel. No a tam přece nemůžu chtít po mně, abych tam šel. No, to je smysl. No. No teď už vůbec. Dejte mi sem nějaký bonus. Dejte mi dešník. No tam skočím taky po mně, jo. Kdybych měl rychlofuk, tak by to ještě šlo. Možná. No, jde po mně čas. A mu budu utíkat, jestli se mi to povede. On asi bude chodit furt po větších kusech, až mě sejme. Uá. Já zatím žiju, ku podivu. A teďka už asi jdu do slepý chodby. Nejdu, ale... Tady budu hrát týden. Kam? Ježišmarja, on přišel spodem? To jsem nečekal. No, jenže. On jde nějak rychlejš a rychlejš. Za chvíli vůbec nebude zastavovat, se mi zdá. Au. Sakra. To je blbý level tohleto. To je vyloženě na to, aby tam člověk umřel. Dnešní rekord. Teď je to můj rekord. 825 tisíc.
No a to je, myslím, můj rekord, co to už nepřekonám. Tam bych se musel dostat s tím rychlofukem. No, protože ono to vypadá, že mi to tam žádný bonus nedá, tak já nevím, jak se mi to mohlo někdy stát, nebo se mi to zdálo. Můžu skákat na bublině. Když jsou všichni mrtví, tak jdu dál, všechno víme. Tak, teďka zkusím zopakovat, jenže to nezopakuju, no. To bych se přesto musel dostat nějakým deštníkem. A nebo tam zkrátka skočit a snažit se to tam vymydlit, no. Ale to asi nevymydlím. Nebo tam ztratit prostě 2-3 životy. No, to není dobrá strategie. Ale zatím jsem ještě byl, motýl, za 5000. Zatím jsem ještě byl, protože vím, že jsem tam aspoň na Komodoru teda skákal a přežil jsem to, buď jsem to, někdy jsem to přežil úplně, že mě to vůbec nezabilo, ale to byla náhoda. A nebo někdy jsem tam třeba dvakrát umřel a potom jsem pokračoval dál, že jsem měl dost životu. Ale tady máme Ečko. Si vemu. Tohle si taky vemu. No, tě je rošlo. Hele, Dčko. Že bych si tady ještě počkal, ale tady, když jsou tady dvě písmena, tak víc jich tady už asi nebude. Možná, kdybych je nezabublil, no, pořád ještě nevím, jestli když je zabublím, jestli nepřestanou ty písmena chodit, ale snad ne. Což by ale znamenalo, že jestli jo. Já ještě ten extent jsem tady neudělal, to potřebuji nutně udělat extent. 10 000 za nanuky. No, tohle jsou nanuky. A ne tam ten párek rohlíků. Co? On zdrhnul před mnou. Hele, Ečko, kde se tady vzalo? To speciální Ečko, který jsem nikdy neviděl. Možná jsem moc dobrý, možná je zabijím moc rychle a pak tady nemám ty písmena. Bych měl zpomalit, počkat až všechno vyleze, pak to vyzbírat a zabít. To vzalo i s tím šutrem. No, to bych chtěl aspoň 50. level, sakra. Ale dostal jsem se k pánvičce, tak jsem spokojený. Za něco, tamhle je něco zajímavého, což bych si mohl vzít. Ale už si to nevemu. Sice jsem tam chtěl doskákat ještě jenom tak pro srandu si to vzít, jestli to byly ohně nebo něco jiného, ale nějak to nevyšlo. Tak. Bonbon, ten si vemu. Za stovku. Rychlofuk. Jo. A teď nesmím umřít a musím vydržet až do toho levelu, kde potřebuji spadnout tou dírou doprostřed. A rychlofukem je všechny zabít. Nebo aspoň někoho. No, sakra, jsem uklous. Ale mám rychlofuk, takže je všechno v pořádku. Tady je X. To chci. Tohle chci taky. No, hamburgery. Tohle, co jsem sebral, myslím ten bonbon, tak to je rychlolet. Že ta bublina rychle letí. Že mám rychlofuk, rychlolet. Jo, tohle tenhle level. A tamhle Ečko, ale kvůli tomu tam nepolezu. Chtělo mě to nasát, ale nedal jsem se. Zabublím a zkuchám. Tak pojď, seš tady poslední. No, pak že to nepůjde. Hromada jahod, tak se mi to líbí.
Tohle už asi nevemu. Vemu. Jo, počkat, tady budu asi být. Ne, tady nemám být, tady. Tak to nebylo. Nebo bylo? Jo, nevím. Nevím, který level to byl, jak mám být úplně vlevo dole. Nahoře je nějaká kouzelná hůlka, nevím, jestli to mám brát. Možná bych mohl zkusit. No, bylo to k ničemu. Ale to prčic, to nevím, jak jsem to udělal, tohleto. To jsem teda nečekal. Ne, já tam nechám velký nanukáč. No ne. Já jsem foukal dopředu a on přišel ze zadu a stejně ho to zabilo. Konečně nějaká spravedlnost směrem ke mně. Ale teď chci tu flašku, tak. A teď má bonus, který vyžeru celý. Jenže nevyžeru, on to má tamhle ty blbý v té slepý chodbě. A, tak to je škoda zase. No, já to ani nevyžeru tady, jo. Tak nic, no. No, 7 sekund, tak to já skočím tady do té slepý chodby. Neskočím, já to ani nevyberu. Ale vyberu. Tak. 39x500. A kdybych sebral všechny, tak něco se stane. Já nevím co, asi, že bych dostal písmeno, nebo... Už nevím. Nebo velký bonus, že bych dostal. Ono mi spadne na hlavu naštvanej. Tak, ještě žije. Ne, už jsem se lek. 4 životy. To no, mi chybí. Mně se odsune ta bublina nějaká, že ho někam kam nechci. Taky znám. Tamhle je dešník, vidím to periferně. Tady speciální písmeno, který jsem v životě nemohl najít. Teďka jsou tady furt. Tak, radši jsem ho sejmul, než abych sbíral dešník. To už nestihnu, stihnu. A můj oblíbený level. Musím dát bacha na toho malýho prda. Tak. Tamhle bonbon to nechci. No, konečně mi to začíná vycházet. Potřebuji nahoru. Prčic. Hele. Jak to, že já odsaď můžu odejít? Jo, můžu, jenže když tam nahoře jezdí nepřátelé, tak je to napad. Do prčic, co to dělám? Já mám rychlý nohy a to je na mě moc... No, jsem to ještě stih. Jo, to chci, to chci. Ohně. He, na jednu ránu všechny tři. Tak, radši jsem šetřil nábojema. A teď šetřím i diamantama, že si žádnej radši nevemu. No. Tady bych to potřeboval, to by je zametlo. Oni jdou nahoru a vylezou tudy. Tak to bychom měli. Teda skočím sem dolů. Tady asi dá bacha na tohle, který mi půjde dozad. Tak, všechno jsem to tady srovnal na jednu hromadu a hotovo. Zatím mi to jde, ale to se... Teďka už mi to nepůjde. Tady mi jsou rychlo bubliny a všechno naprat. Téčko tam bylo, sebral jsem to, dobrý. Hele no, extend! Paráda! Jo, tady je jenom tenhle obrázek. A dostanu život. To znamená, že jich budu mít 5. No jo, je to tak. Ježiši, to mi nemohli dát nějaký další lepší level po takový oslavě. Hele, pivo mi dali. Si ale nevemu. Jo, s tímhletím foukáním rychlým, to se to hraje dobře.
o mnoho líp. Tamhle tomu potřebuji zabít ten, co tam blbne. Pojď nahoru, tak hezky, poslech. Zabiju. No a teďka to bude horší. No, to jsem přesně chtěl. Uf. Žiju, já potřebuji jenom přeskočit. Tak, takhle. No, to jsem taky nechtěl znova. Blbec. Proč tam byl? No, teďka už nic nemám. No. Ani banány si nevemu. Proč tudy nejde prolíst, sakra? Aby to k něčemu bylo aspoň. Ne, jsem nám skočil na hlavu. Tak, tady nahoře už nebude ten portál, že jo? To je škoda. Hle. Žiju, nevím, že mi to zase schodilo. Tak, a máte to? On tam ještě někdo je? Já jsem ho vůbec neviděl. Uf. Když jsem zabil dva, ne? Já myslel, že tam chodí dva. Jenom tam byl někdo ještě. Ach, je neviditelný. Tak. Citron. Musím nahoru asi jen nalákat, nebo co? No a teďka to, teďka jdou všichni. Dokud jsem je nenalákal, tak nešli. No já asi to, si vemu ten bonbon. No, rychlo fuk. Tak se mi to líbí. To už se mi nelíbí. To už se mi nelíbí. Jsou normální, už asi je tady čas. Zrovna, když mám tolik životů. On mi to neskáče. On skáče a popojde o milimetr. Tady všechny zabiju takhle a bude klid. No, no, jsou stejně banány za pětistovku. No, konečně odpočinkový level. Tak kde to vyjede? Vlevo, vpravo. Máme nějaká paprika. No, tak jsem to vyřešil utopením a hotovo. Ještě jsem si chtěl vzít papriku. Mi nedopřáli. Ani ten diamant. A je. A, jsem tady. Dal přesný skok. To bude těžký, ale zase. Ke mně nikdo nepřišel. Jak to? Teď mají chodit nějak tak přibližně stejně jako vždycky, ne? Když se tam odrážejí. Vyjedou vždycky stejně. No, tak asi ne. No, už je tam čas. Se bojím, že kdybych odsaď odešel, tak oni se tam zase nadspou. No, hezky je to sejmulo. Ještě bych potřeboval tohle. Tak to bylo těsný teda, nad hlavou času jsem ho sejmul. No, ani banány mi nedají. Jo, tohle je tenhle ten jednoduchý, kde jsem zhebnul. Ještě jsem zdrhnul a nestál jsem tam jak lama. Mám rychlo fuk. To bylo trošku víc odvážný, než jsem chtěl úplně, ale vyšlo mi to. Hej, to sem, to budou stejně banány, no samozřejmě za 500. A máme tady pánvičku po druhé. Já jsem tam mohl skočit a než oni se zpamatovali, tak je všechny vykuchat a já jak lama tam skáču takhle úplně blbě. No jeden plamínek, no. Ježiši.
Tenhle ten tam blbne a neumí ven. No, tak dneska to moc úspěšný nebylo teda. Co naštval. No prčic. Teď rychle všichni ke mně. Tak, spalte se. Říkal jsem všichni. Znič to. No, to je dost. Nemohl zapálit zem konečně. Hele, diamant. Dobrý, 9000, už mám 500 000 skoro. A tohle jsou ty, co tady budou blbnout pořád dokola. Tak. Takže já půjdu rovnou do útoku. Tak. Tady běhají takhle. Tak, zabijeme. Co tamhle ten? Ten je nějaký mimo systém. Jsem neměl jít tak vysoko, kruci. Tak, zabít. No, tak to celkem šlo. Tady padal jeden párek rohlíků furt dokola, protože pod ním byla díra. No, tady bych potřeboval rychle fuk a bylo by to hned hotový do prčic. Musím radši rychle utíct. Co je? Já jsem sebral bonus, já jsem byl na bonusu, ani o tom nevím. Teď by to šlo snad vyžrat všechno. Takhle vyzbírám, tohle vyzbírám. Skáču nahoru. Ještě 18 sekund, to musím udělat, kdybych nechtěl. Mhm. Ale já chci. Do prčice, já to neudělám. No, sláva. 10 000 je za perfektno. Ale nic jiného. Tak to není takový. Tady je dobrý, že to ukončí ten level a můžu jít dál. Hele. Není to náhodou rychlo fuk? Všechny zabít, všechny zabít. No, skoro všechny to zabilo. Tam lítají jak pometla. XE. Já to tady musím zapálit. Cipněte. Cipni. Pojď sem, ty tupče. Ten blbec si tam vyrábí šuter. No, naštěstí zheb. Místo, aby šel. Tohle moje. No. A péráci. Jsou celkem v pohodě. Kruci. No, jsou celkem v pohodě a mu skočím ze spoda hlavou do něj. A když skočí on do mě, tak to je po mně. No, s ním mě přejede tady ten motýl. Tak. Tohle mrtvola. Tak, neskákat. Tak mám 0 životů, no, najednou. To není dobrý. To asi už nepřežiju. Když ještě skočím k němu, no. Ale ne. 30. level. Ještě 2 a byl bych tam, kde jsem byl předtím. To není špatný. Škoda. No jenže tam já potřebuji ty životy, abych tam skočit a úplně... Ale do té doby mi to šlo, měl jsem rychlo fuk, všechno dobrý. Ještě jednou to zkusím. Jsem neměl žádný deštníky ani. Potřeboval bych rychlo fuk a pak aspoň 3 deštníky. Ideálně tím deštníkem to přeskočí, ten blbej level. Tak, na body nehraju. Hraju vždycky na to dostat se co nejdál.
Vemu si kouzelnou hůlku, nebo to je nějaký... Nějaký cukrový hele. Dostal jsem melouna. Dčko. Počkat, já všechny nezakuklím. Vyzkouším to, co jsem vymyslel. No, tak evidentně to nefunguje. Že když je nezakuklím, takže budou písmena líst dál. No, ale vyvolal jsem tady nějakou hvězdu, která to tady vyvraždila. Růžovej diamant, to si za 6000 jenom no. Že můžu krásně všechny zabublit, protože to na to nemá vůbec vliv. Tady myslím taky vyjedou nějaký... Ale počkat, já si vemu zase tady to cukrátko, nebo co to je. A pak je rozbiju a pak mi spadne na hlavu něco, že jo? Hele, že by to bylo tím. Opravdu spadl mi velký dort na hlavu. Když jsem v tom levelu sebral tady ten... to lízátko. To musím vyzkoušet ještě, až tam bude, tak si zase vemu. Téčko nemám. No nemám. Už to mám všechno. Dole nějaká nesmrtelnost, to nechci. Tady všechno zabiju a jdeme na to. Tak. Třeba bych rychlofuk. Rychlochození. Dalekofuk ideálně ještě. Hele. No, to je tohle. No, radši zabiju ručně. Ten blesk ho není schopný trefit, jestli vůbec zabíjí někoho, kdo je v bublině. To je taky možný, že ne. Jako ty jiný věci. Tak, byl tam poslední. Zabiju. Tady ta bota se často objevuje. No a když člověk potom ví, kde co se objevuje, protože něco se tam objevuje často, něco nikdy, nebo něco náhodně, tak pak se toho dá hodně využívat. Hele, X-ko to mám. Co já nemám? E-čko a E-čko. A jdu si vzít bombony a rychlofuk. No dobrý, takže teďka do toho 32. levelu potřebuju. Už mám všechno. A nebo ještě, hele, Ečko. Dobrý. Abych potřeboval ještě jít do toho. Do toho levelu, jak tam padají ze zhora tady ty koulaři. Jak jsem tam nikdy neměl ten rychlofuk a vždycky jsem ho potřeboval. Čekat, tady potřebuji sem. To zaspamuju. Ještě, že to dělá ty řetězové reakce, že nemusím až k tomu nepříteli, když je tam zabubliněný, a odbouchnu tuhle první a on to bouchne všechno. No, tyhle už ke mně nepůjdou, se mi zdá. To prčí, co on tam vleze nahoru. Ježiš, já jsem ho sejmul, ani nevím jak. Žereme, žereme. Tak. Tohle by mělo být v pohodě. Stávali na správné straně. Teďka někdo někde vyleze tamhle. Bonbon, já si jdu vzít bonbon. Tak, to je rychlobublina. Rychlý pohyb. Tak to bylo těsný. Ještě jsem měl rychlobublinu, ta mě určitě zachránila. Mě tam uklouzla noha. Spadl jsem ze schodů. Jo, ty mi vlítneš přímo do chřtánu. Tak. Takový nebezpečný nepřítel a dá mi banány. Potřebuji Ečko, dostal bych život. Ale to potřebuji jiný než to zelený. Potřebuji to normální, který tady vždycky všude bylo. To bylo odvážný. To bylo až hloupý, hele Ečko. Ježíš, já jsem si ho nevzal.
Ono mi sklouzlo po hlavě. A pode mě zrovna přilí ten nepřítel, no, který ho normálně tam hledám po celém levelu vždycky. Teďka mi tam vleze sám. No. No, dokáže si počkat na další. Počkat, tam nepůjdu. No. Kam šel? Padá. Tak. A jdeme rybařit. Už je hotovo. No, ale tamhle zrovna ten. No, není. Nebyl vidět zase. Tam byl bonbon. Já za každou prasklou bublinu mám 10 skóre, takže když mám rychlo fuk, tak se jí můžu nabírat tím, že střílím do zdi. Neodstrkávejte mě. Jaj. Ještě jsem tak rychle zdrhnul. Ale vidím to. Ale bojím se to vzít. Do prčic, no, že jsem tam les pro nějaký blbej deštník, který mi zmizí ještě ke všemu. Všechno mi to sebere. Proč jsem tam les? Proč? Všechno jsem měl, stačilo čekat. Co je? Ale to je stejně ještě daleko, ten 32. level, no, takže to je podle mě úplně nemožný. No, hele, tamhle je ta kouzelná hůlka. Ztratil jsem život, ale já si ji nevemu. Tak si mám asi vzít teďka, aby jsem zjistil. No, to nestíhám. On ještě zabije, no tak já ho tam tlačím nosem, když to nechce prasknout. No, jak ho mám rozbít, když je takhle blbě otočený, já tam nemůžu. Tak. Nanuk za 700, no. A už jsme zase 0 životů, teda jako 1, ale to je už 0 skoro. Tak, tady máme vohýnek. Budeme zametat. Tak. No, pojď. Tak a máš to. Za 9000 hezky diamanty. Máš 400 tisíc. Já jsem to vzal. Ten extend bych potřeboval. No to Ečko, který mi uniklo. Teda já nevím vlastně, jestli to bylo vůbec ono. Jestli to nebylo to zelený. No, on mi spadne na hlavu. Naštěstí ne. Já tady všechno rozstřílím. Ještě. No, trefil jsem. Co ty tady zkoušíš, prosím tě? Kualama. No, pro ten diamant jsem si ani nešel. Stejně by mi zmizel. A je tenhle level. A jinak ten nevím. Nemám taktiku. Vlastně doufám, že mi vlezou, hele, tamhle je budík. Že mi vlezou do rány. Ne, oni mi vlezli do ksichtu. Chci budík, dejte mi budík. Jo, dali mi budík. Teďka tenhle je zakuklenej, tak. Tamhle ještě dole. Uf. Už na mě čuměl naštvaně. Já chci ještě ten portál do toho bonusu. No, místo toho dostanu tohle, no. To je dobrý teda. On se vrátil, on se asi vrací vždycky, ale... Mě to taky zase vždycky překvapí. Taková hezká souhra. Tady to už jsem zkoušel minule, že on tady takhle šmrdlal furt a nešel dál, jak jsem potřeboval. Musel jsem tam skočit, protože se nedalo nic dělat. No, zabito. Já jsem... No, když mě ujede noha a spadnu tady do té slepý uličky, tak
Co s tím, no? Nic. Už si na mě brousí zuby. Au, už si je dobrousil, no. Přeju takhle. Teďka, hele, já jsem ho trefil. Já jsem si tam čekal, že propadnu, až on bude v té linii střelby. No to sejmul ještě dřív. Ne, jsem nechtěl skákat. Málem jsem zařval. On šel nahoru, klidně k ním. Hele, lepka. Tu úplně nechci. To naštve. Dneska jsem ho sejmul. Mě schodili. Tak, pojď sem. A je to. Tak, s tím to tady drze vyžeru. Jo, to je tenhle ten šílený level, jak je musím nalákat nahoru, protože oni nejsou schopní tam trefit. Tak, potom skočím dolů. Ale nějaký volský oko. To bych docela ochutnal. Takže jak tam půjdu ochutnávat nahoru, tak víme, jak to skončí jako minule. Tak. Tam stejně musím jít, protože oni nejsou schopní vyskočit. No, teďka zase všichni najednou. No, buď nikdo, nebo všichni, taky nevědějí. Sakra. Dobrý. Dva naštvaný. Když jsi nebezpečnější, tak umři. Tenhle ten, už je tam čas, pro boha vylez. On vylez a zabil mě. Je normální. 21. level. Takže extend jsem dokázal. Dokázal jsem všechno, pánvičku jsem našel. No a teďka jsem nenašel žádný ty deštníky. Abych si to dal ještě jednou. Naposled. Třeba ještě nějaký deštníky padnou. By se zadařilo, že bych se dostal nějak za to, no. Co ten 32. ale... Vidím to bledě. Smrtelnost a turbo. To by mi mělo vydržet i do dalších levelů. Ale takový diamantík divnej za 5000. Bomba, to chci. Nevím, co to dělá, ale určitě. O, to bude něco dobrýho. 10 000, jo. Jak to, že za tenhle diamant jsem dostal 10 000? To byl asi jinak barevný. V té rychlosti nějak nepostřeh, myslel jsem, že budou všechny fialový. Oranžový. A teďka tady máme tohleto Ečko, který jsem minule zase nemohl najít furt. Ale rychlo fuk. Mňam. Ještě tady bývalo druhý písmeno. Dejte mi ho. Tady přebublím. No jedaj, to bych asi musel dlouho čekat, ono by pak možná vyjelo. No. 8 000, jo. Jen tak, za nic. Nebo jsem hlavou sebral. No, nesebral. Ten... To lízátko, nebo... Ne, tam bylo to... Jsem viděl, když už jsem skákal, když už jsem letěl, tak jsem viděl, že je tam to, že to nechci všechno rozbít. Ale ono, možná to nebezpečí sbírání těch písmen vyrovná to, že prostě budu hrát opatrnější a nebudu ty životy vůbec ztrácet, tak je, nemusím tady získávat. Tak, svezeme se, hele. Nějaký růžový bombóny. Dlouhej dofuk. Jo, tak to je paráda. Sice pomalý bubliny, ale lítají daleko. Ale mám o hodně vysokou kadenci. Hodně velký dosah. Je super. Já bych potřeboval, abych neumřel. Hele, sebral jsem to. No jo, je to opravdu snad tím. Seberu vždycky tu hůlku kouzelnou, nebo cukrátko, nebo kus klacku, nebo co to je, nevím. No, takhle se to má dělat.
A pak spadne ta velká věc, když je všechny zabiju. Je úplně jedno, jak je zabiju, ale musím sebrat předem v tom levelu ten klacek. No, tu hůlku. No, takhle se to zabíjí, když to má pořádný dosah. Hele, Dčko, to si vemu. Je, dešník. Jdeme. No, já věděl, že ho dostanu. Super. Potřeboval teďka neumírat. Tady s těma power-upama. No, co se zadařilo? Tamhle běhá už jenom jeden. Ten zlej. Já si tady asi ještě rychlostci nevemu. No. Tak kudy on vyleze? Tudy. Já ho teda zabiju. Tamhle dole skáče tenhle ten úplně nepříčetnej už. Že ono to nesejmul, ježiš, ještě se tam zasek do zdi. Já jsem to byl tak vyděšený, že jsem tam přišel já. Já jsem se sice bál víc než on. Že mě ani nezabil. Potřebuji zelený E zase. Teď se to zpomaluje, protože to tady zaspamuju všim. Všichni jsou zabublený. Teď skočím. Paráda. Do slepý uličky. A ještě jsem se z ní dostal. Ještě si tady veselé sbírám. Začínám to umět. Spíš to byla náhoda. Do prčic, tohle není dobrá věc. On bude naštvaný. Ale to v pohodě. Tak. A rybaření. Ať mi jedno uteklo. Potřebuji další návnadu. No je to. To Ečko by se hodilo, když už to mám všechno nazbíraný. Zelený Ečko mi dejte. Sakra. Jsou rychle se probudící z bublin. Tady nebrat tamhle ten kříž, který mě tam vždycky nalákal a zabil. Ještě teda potom zmizel ke všemu. Takže bych ho stejně neměl. Tak, tohle si vemu, to budou banány, tak. 14. level, no, takže stejně nemůžu přežít tak daleko. Tak co vy tady myslíte? Dobrý, jsem přežil. Tamhle je fialový bonbon, který mám. Takže mi je k ničemu a nemusím spěchat. Tak. Teďka si tam vyskočím. Aha. Tak si tam nevyskočím. Ani tam nespadnu. Protože mi to zmizí. Tak. Tady bych umřít neměl. Tady by se tam mohl objevit zase ten kříž, který si tam už dvakrát objevil. Ne, bonbony. Bonbony úplně nechci, protože všechny mám. Tak. Teďka je prostě už jenom zabít a je to pohodička. Tohle je třeba takový level, který se dá naučit a tam už člověk neumře, když neudělá blbost. Ale pak jsou levely, kde to prostě nejde. Tak, vymyslím blesté, já vás zabublím. A rychle umřete, tak. Pěkně jsem sejmul dva najednou. No, najednou vlastně ne, ale postupně, ale prostě dva. Tak, všechno to pohebalo. Tamhle dole je diamant, to už není. To Ečko furt nemám. Ale ne, tenhle nemám rád. Tady mě zabijou, protože tady mi ten dlouhý dofuk a rychlofuk je celkem k ničemu. Uf. A občas mě takhle ten rychlofuk zachrání.
tady zachránil čas, neboli ty hodiny, které tam jsou taky teďka. No a jak mám tohodle zabít asi? Když tady mám teďka výhodu. Tak třeba takhle. No, tak dobrý. Tak tady se objevuje čas, tak to je fajn. Ale tady se nic neobjevuje, no tak tady zase všechno ztratím. Sakra. Blbý, tady je to o tom skákání, no. I když já mám daleký dofuk teďka, takže bych nemusel moc přeskakovat a stejně bych je zakuklil. Tak to zkusíme. No, tak jako zakuklím je to jako jo. Ale ono to půjde. Dobře, jsem sice už uklous a padal dolů, ale ještě ta řetězová reakce to sejmula. Uf, dobrý. Ty power-upy hodně pomáhají. No, teď oni se naštvou, no, dobrý, no tak to jsem nestihl nikoho sejmout, to je paráda. Tak sakra, trefím někoho? No, netrefím. Dvakrát už se probudili. Tak, já chci vyskákat nahoru, co děláte? Já tam nemůžu vyskočit. Co je? Já nemůžu skákat po bublinách? Jak to? Co se mi to stalo? No, ty to jde? To co je? Co to blblo? Uf. A díky tomu, že mám power-upy, tak to cheatuje trošku v můj prospěch, což se teda divím. Ale zase tam byly chyby ne moje, že jsem nemohl vyskočit nahoru. Praskaly bubliny pod nohama, nevím proč, když jsem skákal. No, musím zase rychle nahoru, abych je to naučil. Tak dole ještě. Neskákejte tam vy tupci. Jděte sem a tady umřete. Tak. No, teď se tam objeví čas, už tam je. Protože tenhle ten tupec neumí vylít nahoru. Tak, zheblo to. Ještě mi to dalo hranolky. 21. level. Všechny životy, mám všechny power-upy. To skončí špatně. Ty bude napravo, že jo? Ne, tentokrát vyjel na levo. Čekáme, až vyleze trošku vejš. Teď to sejmu a trefil jsem něco, jo. Bych to měl dělat chytřejš. A je takhle blbě. Takhle potom skákat a v prostředku to odpálit. A jaká je to? No to už nestihnu, to už se nemusím ani snažit. Ani jsem nedopad. A ježiš. No, co s tímhle? No, já se tam netrefím. A tam všichni nalezou, když tam nejsem já. To je mi jasný. Tam ještě nikdo nenalez, jo? Jak to možný? Já jsem to dal. Cože? Hm? Divný, ale dobře. No, to by mě nemělo zabít, ale kdo ví. No, trošku odvážný ode mě. A ještě je utopím. No, tak to jsem se tady nemusel snažit. Popcorn, tady zkusím tu taktiku. Tak, to nečekali. No, nová taktika funguje. Kor, když má člověk rychlofuk, to taky trošku pomůže, ale tady oni rychle se zbudějí. Uj. Ne, ten blbec. No, a nemám nic. No dí? Co on tam dělá? Jo, já jsem nesmrtelný. A ho tady poctivě zabijím a... To jsem se ho mohl asi dotknout, jo. Tady se nemusím ho tady složitě zabíjet. No mám sice 4 životy, ale ztratil jsem všechny ty power-upy. Třeba ještě někde naberu, ale...
To asi těžko, tolik bombónů tady nebude. No, to je všechno v háji. Hele, tamhle je zase ten klacek. Ty vrtuláci mě tam rozčilují. Je potřebuji prasknout, teď oni jsou tam zabublený. Šmrja. Stačí je zabít, no. Dobře. Nevzal jsem klacek, takže žádný bonus nebyl. Žádný velký ovoce. No a tady jsem je chtěl všechny sejmout. Sakra, mi neudělají nikdy radost. Nemám kadenci na to, abych je takhle sejmul. Jsem se tam nějak zasek do prčic. Ale, Ečko. Potřebuji tohle. Dobrý, extent. A nahoře bylo ještě vyčištění celého obrazu. Vůbec jsem tady nemusel umírat. Ale ono je to jedno, když mám ty power-upy. Teď jsem si vzal extent, no ten bych si když tak potom třeba nevzal, takže... Mám život zpátky, no ale... Jo, tohle je taky celkem jednoduchý, bych řekl. Akorát nesmím hned chcípnout na začátku, musím počkat, až oni se tam chytějí do té pasti. Pane bože, takový lamárny dělám. No, teď už mě tady, už z toho nevylezou, jo. Tak proč já tam lezu tak brzo? To je zbytečně. Mě všichni dostanu nahoru, oni se tam upečou. Možná. Jo, to chci. Dejte to sem. Dejte to sem. Jo, sežral jsem to za 20 tisíc. Já to tam viděl, jak to tam probliklo. A tohle bude horší, jo. Tady zase zhebnu. Péráci. Skákejte. Dobrý. Ježíš, on tam lítá ještě tamhle ten nějaký pablop. Já potřebuji potom vyskákat nahoru tak. Jo, hele, ono to chcíplo. Dobře. Umři! Žiju! Uf. Ten čas tady dává zavařit, to je hrozný. To bych úplně škrtnul z toho ty časy. No, tady zase rychlo bublák by mi pomohl krásně. Ježiši. Zabít ty, co... Hele, jsou zabublený. Ne, tady o to se asi zabiju. O tu jejich střelu. I když je zmražená. Tak. Dobrý. 31. a teď je druhý a já nemám ten rychlofuk do prčic. No tak jsem tady. Tak teďka víme, co potřebuju. Skočit tam a aspoň něco trefit a neumřít. Jo, něco jsem trefil a umřel jsem, ale mi asi nepomůže. Mám rychlofuk. Chcípněte všichni. Dobrý, žiju. Dal jsem to, dostal jsem se dál na poslední pokus. Tak to jsem nečekal teda. Jo, tenhle level mi taky něco říká. Ale nic extra. Jak to? Takový obyčejný Yoda mě tady sejme. Hele. Rychlý pohyb bublin aspoň. Mám v ohně, to mám nějak zapálit všechno, ale tamhle dole to zapálím, to zeblo. A co tady ty, co nemůžou vyskočit? Tohle zabiju normálně asi takhle, skrze zeď. To druhý asi taky. Tak. Tam uvězněný. Od výrobce hry. Máš to blbý, no. Nemá budoucnost. 33. Zase tyhle ty duchové. Na ty potřebuji rychlofuk. Už jsme si přece řekli.
Já ještě žiju. Já už jsem myslel, že jsem třikrát mrtvej. No teda, třikrát jsem myslel, že jsem mrtvej. Tak. Po čtvrtý jsem myslel, že jsem mrtvej. Ty oni nejsou naštvaný, jezdí tam jako blázni. No, tak co budou dělat teďka, když už jsou naštvaný, to teda nechci vidět. No tak to nevím, jak jsem přežil. 34. Takže mi to dalo 500. Mi něco spadlo na hlavu ještě, nějaká mrtvola. Tak tyhle se rychle naštvávají, to není dobrý. No a já tam musím vlítnout po bublině. To znamená, že to bude moje smrt. Co to dělíte? A na druhé straně to bude líp, že to zase nebudu mít už čas. Nevím, jak jsem to udělal. A to přežil dokonce. No tohle. Jump. Ale teď jsem to přečet v tom levelu napsáno. Otazník. Hele, tohle taky znám. Au. Asi na kraji jsem neměl být ve otazníku. Ten parchant. Ale ne, to ještě šlo udělat tohleto. No. No, ale příště už bych zase věděl, že ve otazníku nemám být na kraji, ale v prostředku. 36. level. Tak to je moje maximum zatím. No, ale zlepšoval jsem se trošku, pomalinku by to šlo. Jak člověk najde nějaký ty taktiky na ty různý levely, co tam dělat. Potom občas dostane ještě deštník, že se posune dál. Tak ono by to šlo. A je to taková jednoduchá hra, která se ale dá tím učením pořád zlepšovat. Ne, že by člověk hrál třeba líp, i když asi taky, ale tím, že se právě naučí ty levely, co tam. I když některý se naučit nedají, no, to je zase škoda. Někde je to spíš o náhodě. Třeba hlavně ten 32. No, který tam spadnu dírou a nemůžu maximálně tak naslepo střílet a doufat, že vystřílím. No. A když mám ten rychlofuk, tak ono to trošku čítuje, že i když on vlastně třeba jde ze zadu na mě a já rychle foukám, tak ono to sejme. Možná je to třeba tím, jak odklopí hlavu, takže ty budáky dá dozadu. A tím útočí dozadu. Třeba taky možný. A jak rychle fouká, tak to dělá rychle, takže se trefuje víc. No, ale nevím. Každopádně super hra. A líbí se mi na tom hlavně to, co už další ty verze neměly nikdy. Že to má černý pozadí, je to krásně přehledný. Potom v těch dalších verzích, nebo vlastně já znám jenom jednu, Bubble Bobble 2. Dají barevný prostředí a už se v tom nedá vyznat. No, tady to je krásně přehledný. Je tam spousta power-upů, který určitě jsou tam ještě nějaký, který neznám. Jenom teď, co jsem to hrál, tak jsem objevil dva, který jsem v životě nikdy neviděl ještě. A to bylo to, vlastně tam toho bylo víc, asi tam byl ten portál do toho bonusu. To teda asi nejsem jistý, jestli jsem ještě nikdy neviděl. Jako nějak si na to nespomínám, ale je možný, že do nějakého portálu jsem někdy vlez. Ale nevím. Každopádně ale ta lebka, to jsem neviděl, protože hodilo to tam nějakou kometu a pak to naštvalo všechny ty nepřátelé. Tak to jsem neviděl. A ještě něco tam bylo. To už nevím. Úplně to první, co jsem neznal. Takže takovýhle věci se tam dějou. Že tu hru člověk hraje nebo zná hrozně dlouho a pak tam stejně objeví něco novýho. Tam strašně moc různých kombinací bonusů a taky jsem přišel poprvé na to, že když se beru tu větev, nebo to lízátko zakroucený, nebo co to je. A potom všechny zabiju, tak tam spadne ten velký bonus. Jsem si vždycky myslel, že když tam nahážu nějak hodně bublin nebo něco, nebo zabiju všechny najednou, takže pak tam spadne ten bonus. Ale vypadá to, že to je tak, že prostě v tom levelu musím sebrat tuhle věc a potom, až ho prostě nějak dokončím, tak spadne ten velký bonus. A takhle je tam spousta těch věcí. Takže perfektní hra.
Ty power-upy, který tam mám, všelijaký, to hrozně usnadňujou a hrozně to vylepšujou. A škoda, že teda jako všechny ztratím, když umřu, no, ale to je jako normální, no, takže na to se nedá stěžovat. No. Stěžoval bych si akorát na jednu věc a to je ovládání, respektive skákání. Protože to je takový, obzvlášť když mám rychlost, tak já rychle běhám, ale skáču pořád stejně pomalu. A tam člověk, když už chce jenom přeskočit nějakou menší děuru nebo něco, tak je to, i když nemám tu rychlost, protože ono to na to podle mě nemá vůbec ta rychlost vliv, jenom když jsem rychlejší, tak je to víc vidět, jak to skáče málo. Nebo jak jsem pomalu ovladatelný v tom výskoku, nebo prostě když padám vzduchem. Tak to mě tam trošku vadí, protože když jsou tam nějaký levely, kde můžu, nebo kde musím dokonce, hele, oni nešli do prostředu, ale zase byli dva. Vzali z obou stran. Kde musím někde přeskákat nahoře a trefit se na nějakou úzkou plošinku, tak to je problém s tím skákáním. Protože třeba ji přeskočím, spadnu teď do nějaký slepý chodby a tam už odsaď se nemůžu dostat. A nebo tam nedoskočím. A nebo se teda trefím. No. A to jenom díky tomu, že to je takový hrozně zpomalený to ovládání během toho skákání. Takže jediný, co bych na tom kritizoval, je to skákání. Kdyby tohle trošku se vylepšilo, aby to bylo víc ovladatelné ve vzduchu a skákalo to trošku nějak víc do strany, ne takhle málo, tak by to bylo úplně dokonalý. Ale ono je to dokonalý i tak. I s tím skákáním. Takže za mě je naprosto perfektní hra. S perfektní muzikou, ikonickou. S perfektníma protagonistama, ty dráčkové. I pak vznikly ještě ty puzzle bobly a tak, to už je úplně něco jiného, ale tak je to dobrý, furt lepší než, to je logická hra vlastně, se tam střílej koule. Ale furt lepší než Bubble Bobble 2, no. A to je stejně, jakože Bubble Bobble 2, přebarvená blbost, stejně jako ten, podobná hra jako je tohle, akorát se tam chodí tamhle s těma zamknutýma lidma asi, nebo tak nějak vypadají, který tady osvobozuju. A mlátí se deštníkem. To jsem taky už hrál. Zase, ta první verze je jednoduchá, s jednoduchým pozadím. Jako já jsem to nikdy moc nehrál, ale aspoň to vypadalo přehledně. No a ta, co jsem hrál, to byla zase nějaká vylepšená. Přebarvená blbost úplně. A to nejenom, že to bylo přebarvený, ale ještě velký postavy a všechno tam naplácený halabala. Úplně nehratelná hovadina. Já nevím, proč to takhle zničejí vždycky. Si pořád myslí, že musí něco vylepšovat, udělat to lepší a teď mají lepší výkon, tak tam nacpeme toho všeho víc. No a pak je to úplně k ničemu. No jako je jasný, že když dělají další díl, takže to chtějí mít lepší, nějak to vylepšit, něco přinést novýho. Čím to samozřejmě zkazejí. A zase na druhou stranu, kdyby nepřinesli nic novýho a nic tam nevylepšili a udělali jenom další datadisk, tak kdo ví, jestli by to mělo úspěch. Jako bylo by to furt stejně dobrý. Nebylo by to teda horší. No ale, tak nevím, třeba to nemá řešení. Třeba další díl prostě už nemůže být hezčí a zároveň lepší. Anebo stejný a furt stejně dobrý. No nevím, no. Každopádně já bych byl radši za to, kdyby to bylo úplně stejný, akorát nový levely. Nebo nový power-upy by tam mohly být. I když jestli by je někdo dokázal vymyslet, protože tady jsou asi všechny power-upy z celého světa už. No a nahrál jsem 632 700 a celkem teda maximálně 825. To jsem se ale nepřekonal, já mám větší rekord, ještě já mám přes milion na Rotax Mome. To nevím, jak jsem udělal teda, ale tady občas, když člověk právě natrefí na nějaký ten speciální bonus, něco se mu povede, tak potom získá úplně hromady. Jako já, když se tam stačilo najít jenom ty dveře, ten portál, no a hnedka jsem měl hromadu bodů. Co je tohle za speciální nepřátelé, to vůbec neznám. Tady ten ukazatel je super. Přesně vím, jak je ta hra dlouhá, kam jsem se dostal, i kam na tom automatu se dostali v tenhle den. To je superově, no prostě parádní hra tohleto. Nemůžu si pomoct, naprosto super. Takže příště se uvidíme u jiný, doufám, že taky super hry.